Dobrý den, vítejte v krátkém tutoriálovém videu na téma, jak aktivovat produkt ve službě Origin. Pokud jste přihlášeni, můžeme jít na to. Stačí pouze kliknout v levém horním menu na kolonku Origin a dále Uplatnit produktový kód. Nyní se vám otevřela tabulka a do pole Produktový kód vložte váš klíč. Jakmile klíč vložíte, klikněte na tlačítko Další. Zde si můžete všimnout, Jakou hru jste si právě aktivovali? Poté klikněte na tlačítko další. Nyní máte hru úspěšně přidanou. Dámy a pánové, děkuji za pozornost a přeji příjemný zbytek dne.